Čau, zdravím tě u dalšího farmvlogu, neboli vlogu z práce. Dneska tady mám jeden z posledních dnů teďko tygrování pod řepky. Řepka už se seje, dneska je pondělí, 17. srpna. Dneska taky kluci začali sejt, jedou od rána. Já tady dodělávám jedno z posledních právě polí, ještě chystám ty řepky. Takže už jsem rozjel jakoby nová sezóna, znova zasejt. A už to všechno bude od začátku zase, ten koloběh. Nacházíme se v Praze, respektive v Hostivicích, tamhle Hostivická skláta, kdo to tady zná. No, tamhle vzadu je Praha z Ličín. Tamhle to vzadu, tam je pražské letiště. A vzadu je taková ta žlutobílá, nebo červenobílá kulička. Tam je nějaká jejich věžička, ale to nevím, k čemu je. Ale patří to pod letiště už. No a co bych dneska chtěl probrat, tak dával jsem na Instagram otázky. Takže si na ně odpovíme určitě. Pár se jich tam sešlo, není jich sice hodně, ale pár jich tam bylo. Můžem si pak ještě ukázat nějaký další pohledy kolem traktoru. A je tady ještě jedno téma, na který právě navážím v té otázce, protože se to někdo ptal. Si můžeme rovnou nějaký otázky přečíst a něco si odpovědět. A on je tam opravdu jenom pár, takže... A je tady třeba Filip se ptá, se kterým traktorem se ti zatím jezdilo nejlíp? No tak u mě takový jako vítěz je 8530 John Deere, co máme. Protože mi se s tím traktorem prostě jezdí dobře. Jak ta převodovka, tak prostě to ovládání toho traktoru. To, že v tom není tolik takový elektronik, jako třeba tady v tom 8R-ku, kde to občas prostě hodí nějakou chybu čidla nebo něco takového. Byť tam samozřejmě taky, ale tady je toho trošku víc už. Nemá to ještě filtr pevných částic, takže se tam nemusí vypalovat, což tady u toho traktoru docela zlobí. Tady to háže tady chybu nějaký čidlo ve vejfuku. Ale to jako budíš. No a v neposlední rodě se mi na tom traktoru strašně líbí ten zvuk, který vám sem dneska na konec videa hodím, protože já jsem s tím traktorem chvilinku jezdil, ale to byla jen 2 hodinky, takže jsem si hodil kameru k wavefuku, takže se sem hodíme taky nakonec videa zvuk, ať si to můžete poslechnout, je to natočený stejným způsobem jako ta 7810 v tom vlogu zmulčování, tak tady je to to samý, to si sem hodíme. No, takže tam 8530, no, jinak jako jezdí se dobře s každým traktorem tady, tady není žádný špatný. Co posloucháš v traktoře za hudbu? Ale jakdy, mám tady třeba hozenou flešku, na který mám hozený písničky. Tam je taková všeho chuť, všeho možného. To, co se mi prostě líbí, tak jsem si tam hodil a mám to tady sebou. A jinak tím, že jsme na Kladensku, já jsem z Kladna, tak poslouchám Relax Radio, který tady že, vysílá v tomto okresu že, informace, takže aspoň člověk ví, co se děje, kde děje. Třeba když je nějaká bouračka nebo něco, tak aspoň o tom člověk ví. Takže Relax Radio, občas Hit Radio City, což je pražský, Fine Radio, někdy v Blaní, když na tom náhodu, poslechnout si třeba takový trošku starší hudbu. No, to je všechno, jinak tady zrovna třeba 8R-ko to neumí, ale třeba 6R-ko, tak tam se dá připojit telefon přes Bluetooth, takže tam si můžu pustit třeba z YouTube písničky nebo nějaký mix, to už je jedno. No, takže asi takhle, no. Je tak, takovou všeho chuť. Jak dáváte do sečky obilí? Ale úplně jednoduše, buď to manipulátorem, ať už tím John Deere 3420 nebo GCPčkem, co máme na bioplince. To je nějaká pětková řada Agri Plus verze,
ale to číslo asi z hlavy nepamatuju. Já vám ho sem napíšu, takhle. A nebo, když jsou to nějaký menší pitliky, ať už třeba do Kukuřici, když sem, tak prostě ručně, že jo. Přiveze se to třeba transitem dodávku, co máme firemní, a naháže se to tam. Taky záleží, jaký je to balení, že jo. Další otázka, bude vlog ze sedí řepky? Hele, to nevím. Takže já ještě říkám dneska a zítra budu podmítat. Nesmíte, dneska jezdím s Tigrem a zítra asi bych šel na disky, předpokládám. Tady se bude taky malinký bolíčka, tam se tady s tím neotočím, takže asi na disky, uvidíme. No. Takže nevím, jestli se k sedí dostanu nebo nedostanu. A ani potom nějak extrémně netoužím, abych pravdu řekl. Ale zase na druhou stranu se tomu nebráním, takže uvidíme. A vy to uvidíte, pokud vyjde nějaký vlog ze sedí, tak bude, no. Další otázka, je lepší... Co? Jo, je lepší jít jako nemoc zkušený řidič jezdit ke službařům nebo do podniku? No, tady ta otázka je dobrá. Ale to záleží, buď to... To záleží na tom, jaký budou třeba na těch službách. Kdo někde chtějí prostě chápat ze zkušenostma, no. Takže když žádný zkušenosti nemáš, tak by tě třeba ani nevzali. Naopak někde prostě tě vezmou i bez zkušeností s tím, že si tě to naučej. Všechno ti vysvětlej, naučej tě to, takže to záleží jednak na tom, no a jednak taky na tom, na co se cítíš a na co se necítíš, jo? Protože třeba ty služby, tak to není jenom třeba ve okolí tvýho bydliště, ale jezdí se přes půl republiky nebo takhle. Takže taky jednak jsem na tom třeba časově. A nebo taky třeba s dopravou, že jo. Na tom taky potřeba přemýšlet, jakoby, jestli se tam dokážeš dostat třeba do toho místa těch služeb nějak. Jo, třeba bydlíš v nějaký jejich základy, tak třeba by tě svezli autem oni, ale asi chápeš, jak to myslím prostě. Takže na tom záleží, no jinak jako taky, že jak to kdo má. Já prostě radši budu jezdit furt na těch samých polích, kde ty pole už znám a ve stejném podniku, kde je dobrá parta lidí, než prostě být třeba na službách a teď objíždět ty podniky. Jo, v každém podniku je ten přístup trošku jiný, takže asi takhle, no. Prkněm, co tam je dál. Jednu tu otázku tu si nechal naposled záměrně. Jaký máte nejstarší model John Deere? Hele, 780, ta co je tady s ní vlog z mulčování, můžeš si to najít. A to je tuším rok výroby 2000, ale nejsem si tím jistý. No. Pak je to 8530 a tak dále, ale nejstarší, jo, Prdlajs, jo, počkej, jo, John Deere vlastně, John Deere tak 780, jak nejstarší traktor je naše 121-45 Thor, ze kterou je taky vlog z navážení vody, takže to si taky můžeš najít, když tě to zajímá. Pak mi tam psali kluci z Golan, jak se mám, tak mám se dobře, zdravím vás, Adam a Matěj. No, mám se dobře. No, pak mi tam psal ještě kamarád, taky jak se mám, tak mám se podat stejně, takže dobře. A jako ta poslední otázka, kterou si tady šetřím, tak je, kdy bude merch, nebo bude někdy merch. Ale merch jako časem bych určitě chtěl udělat, ale nevím úplně jak, já bych to chtěl dělat nějakou formou, prostě udělat třeba jenom vždycky nějakou sérii, tak má jen 20 triček, třeba, no 10, a až by se rozdali, prodali nebo takhle, až by si někdo vzal, tak udělat další třeba jinou edici a dělat to prostě různě. Nedělat furt ten samý merch, furt to samý, jakoby ten, tu samou grafiku a tak dále. Takže to uvidíme. No a mohli bychom třeba něco udělat už teď ke 2000 odběratelů postupně, takže určitě, kdo nemáte odběr, tak dole tlačítko odebírat a zvoneček, aby vám nic neuteklo. A
může něco vymyslet, až tam naskáčou ty 2000. Samozřejmě napište do komentářů, co by vás třeba jako ten merch lákalo, jestli tečka, nebo nějaký náramky, nebo něco. No, každý má rád něco jiného, tak s vámi to zkuste napsat, koho by to zajímalo, nebo kdo by chtěl. A já se podle toho pak nějak rozhodnu, no. Sorry za střih. Takže o tom merči určitě dejte vy do komentářů, ať vím, jak byste kdo měl o co zájem třeba. A můžeme pak něco udělat, ale to chtěl dělat nějak prostě jinak, ne, že prostě udělám merč nastálo a kdo chcete, tak se ozvěte, ale prostě bych to chtěl dělat nějak zajímavějš trošku. Uvidíme. No jak dneska to strašně práší. Byť tady v pátek napršelo nějakých 40 mm, což je strašně moc, ale přes víkend to evidentně dost vyschlo. Dokonce se tady občas stává, že ten traktor normálně, jak je ten, ta svrchní vrstva té hlíny jakoby hodně suchá, tak začne normálně hrabat. Tamhle vepředu jsem jezdil normálně s uzávěrkou, protože prostě na tom suchu normálně začalo ztrácet trakci. Ne, že by ten traktor jakoby se zahrabával do hloubky, ale prokluzoval. A tady už je to lepší. Tak uvidíme, jestli to ještě někde povede. Jinak vám sem ještě na ten konec toho videa hodím nějaký závěry z cesty domů, když jsem právě v pátek odjížděl při té bouřce, když jsem přišla. Tak tady napršel těch 40 mm, protože jsem jel tamhle také dole podle té silnice, podle té haldy, pod té silnici. A dole stála voda takovým způsobem, že mi to šplouchalo k oknu a podobně, takže vám se něco prostříhnu do toho, nebo si to můžeme hodit sem. Uvidíme, jak to se stříhám. Protože to byla taková jako jízda zážitková. Já nevím, jestli je to jenom můj pocit, nebo jestli to tak prostě je. Ale jakmile začne pršet, tak jako ostatní řidiči v autech jsou úplně natroublí, nebo úplně mimo. Nevím, jestli mi to prostě jenom přijde, nebo jestli to tak opravdu je. Varianta A by byla asi ta lepší, ale myslím si, že to tak není. Protože normálně jsem jel prostě a najednou mi auto nedalo přednost. Prostě, jak kdyby mě vůbec neviděla ta ženská. No, takže mě přijde, jak mě prší, tak jsou všichni úplně mimo. No, takže co vám se prostříhnu potom. Teďka hodíme si sem ještě nějaký jiný záběry. Chci někam zkusit hodit kameru na toho tygra, tak uvidíme. A traktor je zaprášený, naštěstí zatím nejsou plný filtry prachu. Vím teda samozřejmě zítra, až budu ráno fuko, tak to bude dobrá chuťovka, ale si člověk nic nedělá. To tak prostě je. Já už jenom, když vidím, jak ten prach sedí na těch blatníkách, na té kapotě, na kapotě špámu. Ale co? Co člověk nedělá, no? Nic. A to jsou přesně ty zemědělci, že jo? Když je sucho, brečej, že je sucho. Když je mokro, brečej, že je mokro. A podobný keci, to miluju. A vždycky se ráda to číst, tady ty názory. To je takový pravidlo balkonových agronomů. Musíte orat, zemědělci pořád brečej, na všechno berou určitě dotace. No, určitě, zajisté. No, je tam tady hotových nějakých skoro 8 hektarů. Pro představu. No, tam je nahoře ten zelený proužek, tak to mám jako souvrať, až se pak budu otáčet. To není, že bych tam na to zapomněl, ale to mě jako souvrať. No a tady teďko jsem jezdil v tom dlouhým, tady to je ještě ta dobrá část pole. A tady odsud, to stojí za to, protože tady je takhle jedno břicho, povede se to, tam je taková nudle dozadu a v tom je pak ještě ostrůvek, který vede dozadu k té souvrati. Takže doteďka se dalo jezdit hezky a to, teďko to přejde. Tak tady nám někdo projel v poli. Evidentně to muselo být teďko o víkendu někdy, nebo protože to bylo mokrý to pole.
je vidět, jak se tady hrabal. Myslím si, že to byl nějaký myslivec tam k tomu posedu. Protože ty kole vedou k němu. A jak znám, tak prostě myslivci jsou líní někam dojít pěšky, když si tam či jde autem. Minule, jak jsme sekali řepku, já tam jezdil s diskama, tak taky. Tam přijeli myslivci a posouvratí autem hezky, no. Je pěkný kole, už tady nezůstal, mohla by docela zábava. Jak potom volá, já jsem tady zapad, chcete mě někdo vytáhnout. No jo, už běžím. No a zase zapad mám, že to ještě není to pole zasetý, že to bylo jenom spodmítaný jednou. Takže udělat takovou prasárnu zase tím poli, tak to bylo na přezdeř. A ještě je tady jedna věc, kterou vám sem hodím. Nevím, jestli nakonec, asi jo. Byl jsem teď o víkendu fotit aplikaci Digestátu na jedné farmě tady poblíž. Byly tam služby, agroslužby Tejmel. Tímto zdravím Jardu, jestli na to kouká. Občas možná, jo. Díky moc za svezení a za možnost si to vyzkoušet. Zjídil jsem, půjčil mi na chvilinku Holmera, teda variant, dělám to číslo 485 nebo 435 nebo něco takového. A to sem napíšu. Tak mi na chvilinku, dal mi rychlo školení a na chvilinku mě nechal se svíst. To je dost zajímavá mašina. Má na tom 16 000 litrovou nebo 16 kubíkovou nádrž od Sunhamera. A vzadu má 15 metrový aplikátor hadicovej. A na konci má takový malý bodky. Takže vám se něco hodím, já pak sloužím na samostatný video. Protože se tam pohybovalo dost techniky, takže z toho udělám samostatný video, ale ne vlog, ale jakoby klasický video. Na to se můžete těšit, až to se stříhám, ale nevím, kdy na to zbyde čas. Možná po večer, že to nějak spáchám. A tady vám se právě hodím aspoň ten kousek z toho řízení. To teda bez zvuku, protože jsem do toho nemluvil, ale i tak. To zajímavý pohled zase, úplně jiný. Nemá tam člověk žádnou dlouhou kapotu před sebou, jako třeba tady. Tam je takhle šikmé, jako zkosený sklo. A pak je tam takový krátký jenom čumák dopředu, to vy uvidíte. Má to obrovský monitor. Takže ještě vám tady k tomu takhle můžu říct, že jakoby rychlost pojezdová byla nějakých 9,5-10 km za hodinu. Aplikovalo se 30 metrů krychlových na hektár. Takže jezdil každou chvilinku plnit. Jelikož máte tu nádrž na 16 kubíků, tak mu to vycházelo zhruba na, toho, na ten půl hektár. A jelikož to pole bylo dost dlouhý, tak jezdil vždycky do půlky, zpátky naplnit a znovu ruk od té půlky dozadu. Je to dost zajímavá mašina, jsem rád, že jsem dostal tu možnost se s tím svíst. A určitě ještě nějaká další možnost bude. Takže vám se hodím. O, kdo sleduje Facebook, tak už viděl fotky, ty už tam dávno visej. Takže už ví, jaká technika se tam ještě pohybovala. Takže ten, kdo nesleduje, tak odkaz na můj Facebook je v popisku videa. To samý Instagram, tam taky jsem dával nějaký fotky a budu dávat ještě další. Takže mě přijde ten Instagram lepší v tom, že tolik nekazí kvalitu fotek jako ten Facebook. Ale tak budíš. Jsem aktivní na obojím. A teďko mi ještě přišla nabídka. A nevím, jestli to můžu říct, ale snad jo. Psal mi nějaký pán z firmy Bednar FMT, což je český výrobce nářadí do zemědělství. Dělají podryváky, že jo, Teraland. Pak dělají různý ještě další, něco jako je Tigr. Dělají diskový podmítače. Dělají kompaktory, Swifter. A tak dále. A psal mi, jakoby, jestli bych se někde nestavil nějaký akci, takže uvidíme. Já jsem na to odepisoval, tak něco třeba domluvíme.
by taky mohlo být zajímavý, kdyby mi ukázali nějakou techniku od Benaru. Z toho by řekl, jak něco pak mohlo být. A jelikož mi do té zprávy ten pár psal, že se mu líbí farmlogy, takže evidentně sleduje, nebo sledoval aspoň nějaký. Tím toho zdravím, jestli na to kouká. Nevím. Každopádně to docela potěšilo, takže uvidíme. A pojď, šplhej. Snaž se, chlapče. Musím říct, že potom Tigru ta práce vypadá fakt nádherně. Jsem zvědavý, jak to bude dělat na podzim po kukuřici. Co bych vám tady mohl ukázat, ten traktor už všichni znáte určitě z těch farmlogů. Teď koukám, že se tady blíží výměna voleje. Za 30 motohodin a někdy příští týden. No, tady máme vždycky jaké vylepené štítky, co a v kolika motohodinách se má dělat. Traktor má teďka natočených 7452 motohodin a údržba se má dělat ve 7485, na nějakých 20 něco, zhruba 30 motohodin. Pak bude velká údržba ještě, ta je napsaná tady někde v kaslíku tuším, 7520, to má ještě čas. A to je taky potřeba vždycky koukat na ty samolepky. Aby se to náhodou nepřetáhlo moc. Sorry. Jo. Já myslím, že by to pro ten farmlog stačilo. Tím za sledování. Napište mi všichni dolů do komentářů ohledně toho merče, jestli byste něco chtěli, potažmo co. Nějaký návrhy, nápady. Musím to nějak vymyslet. Mě by zajímalo, kolik lidí by takhle něco chtělo. Tak proto já bych to chtěl dělat v nějakých malinkých sériích prostě. Dělat to hodně. Aby prostě mi zbytečně doma neleželo x triček různých velikostí, že jo? To je prostě blbost. Vidíme se v dalšího farmlogu, teď si teda užijte ty záběry, nejdřív vám sem hodím toho Holmera a pak vám sem hodím z toho Dečty nějaký ty záběry a potom si sem dáme tu 8530 nakonec s tím originálním zvukem motoru, až se taky něco máte. Takže díky moc sledování, budu rád za každý like, odběr, ať můžeme se vám těch 2000 udělat nějaký ten malý merch, takovou malou várku. A uvidíme se u dalšího videa. Vy si užijte záběry, takže díky moc. Ahoj.